Light life. Life. Jsme live. Tomáši, díky moc, že jsi tady přijal takovýhle pozvání do takový popovídání po tom podcastu, který jsme dělali už nějaký 2-3 měsíce zpátky, tuším vlastně, přemýšlím, kdy nám to vyšlo. Ale... Měli jsme kraťasy, bylo vedro. Tak to jo, je to pravda, takže to už bude možná žabky. Jít. Ale já jsem ti říkal, no, já jsem tady ten formát trošku chtěl zkusit i kvůli posluchačům a je pravda, že třeba ten rozhovor s tebou zrovna na YouTube, který já jsem v tu dobu tak nějak trošku víc zkoušel, vyvolal pár rozhodčených reakcí, protože ten YouTube mám pocit, že taky je trošku konfliktnější. Zatímco ty lidi, kteří si to berou do sluchátek k poslechu u zahrádkaření a jízdou tramvají nebo autem nebo takhle, tak mám pocit, že ty to tak vždycky tak jako berou, tak na tom YouTube se tam občas jako najdou lidi, kteří vlastně podle mě jako nemají ten kontext, nebo vlastně ne něco jako naraze a teď jako si chytnou něčeho a promítnou si tam ty své světonázory a to, v čem to s nima třeba nesouzní a tak dále a dej to tam. Ale pojďme to možná začít klidně tím, co ty vlastně teď děláš, možná co se změnilo. Přišlo mi zajímavé, že čtu tvoje newslettery a nějakým posledním stičet, že jsi vlastně uvědomil, že jsi ztrácel nebo že jsi věnoval spoustu energie věcem, kterým vlastně energie věnovat nechceš. No, to bylo takové moje uvědomění, že mě vlastně baví, mě vlastně úplně nejvíc baví žít obyčejný život svůj. A pak, když se věnuju své profesi, tak pak mě těší téma práce, to jest, jak si vytvořit práci postavenou na důlku, jak si vytvořit domov, takový ty věci, o kterých jsme se v létě bavili. A co mě plně jako nebaví, nemám na to, i zjišťuju nějakou jako kapacitu mozku. Naše Vali říká, chybí mi kus mozku na to. tak jsou takový ty systémové věci, jenomže já jsem se dostal do fáze, kdy jsem, že jo, zase v létě si pamatuju, že jsme to zmínili, že jsem zjistil, že to, v co jsem mnoho let věřil, to je to, že jsme každý sám zodpovědný za sebe a že se svobodně rozhodujeme, takže do velké míry bouda a že jsme tím, s kým jsme. To jsem si uvědomil třeba v létě, to nevím, jestli bylo před tebou nebo po tobě, když jsme přejížděli česko-rakouskou hranici a teď tam vidíš ty český ohromný lány té řepky a přijedeš do Rakouska a vidíš tam takový ty slunečnice, dýňky, pohanku a vlastně vidíš, jak je tam úplně jiný systém a jak ten systém rozhoduje o tom, jak se třeba hospodaří na těch polích, že to není, že by ty sedláci tam vlastně byli nějaký jiný, oni jsou dost stejný, že my máme stejnou historii, akorát máme trošku jiný systém, který rozhoduje o tom, že se vlastně chováme dost jinak. A teď jsem si začal všímat, že vlastně o těchto věcech se tady vlastně tady v té naší jazykové bublině prakticky nehovoří. A mám pocit, že by se o tom mluvit mělo, protože jinak vlastně ztrácíme čas tím, že se bavíme o tom, jak být úspěšnější a jak nebejt tolik v tom krysím závodu a jak pracovat chytřejc, jak víc vydělat, jak víc s dětskama, jak zesouladit práci a soukromí, což byly takový subtémátka, kterým jsem se vlastně léta věnoval, ale dochází mi, že vlastně ta naše osobní role v tom je velmi limitovaná, že o tom, jak se nám žije, rozhoduje do velký míry ten systém. No. Takže mám teď v období, kdy pár letý už, kdy se věnuju víc věcem, kterým bych se nejradši nevěnoval. Ideálně, kdyby se tady vyrojila obrovská veřejná diskuze o těch tématech a já si mohl sednout k nějaký takovýhle obrazovce nebo ideálně naživo a mohl bych to poslouchat. To by mě bavilo nejvíc. Myslíš si, že víš, jako protože s tebou jako souhlasím, ale myslím si, že se to dá stáhnout i na víc věcí. Jo? A jako častokrát tady o těch věcích přemýšlím, jestli vlastně je jako sobecký si vytvořit tu svoji bublinu, kde si vytvoříš v úzovkách svůj mikrosystém a nebudeš to řešit. Jo? A já jsem o tom teď třeba přemýšlel hodně s nějakýma technologickýma novinkama a to, jak Facebook se přejmenoval na Meta a začal mluvit o nějaký vizi toho Meta vesmíru a tak dále, že jo. A i přesto, že jako doufám, že to nebude Facebook, který tohle jako teda udělá, ale tak furt si říkám, tyjo, vlastně ono je to možný, že to tak bude, jo, že prostě když těm lidem jako nabídneš teďkon vyměnit ty svoje zbídačený životy, kde pracují ve firmě, které je nebaví a aby mohli jít do nějakého jako virtuálního vesmíru a tam mohli být konečně těma, kým chtějí být,
Tak co když na to jako spoustu lidí skočí a co když teda spoustu lidí teda jako bude žít v těch tady z tý jako dystopický nebo jakkoliv tomu chceme říkat budoucnosti a víš, jako říkám si, to tak jako má smysl proti tomu bojovat nebo vlastně stačí, že ty to uvědomění máš a že budeš žít jinak a podle sebe a myslím si, že tohle jsou hrozně těžké otázky, jak moc jako sloužit navenek těm svým ideím versus ten svět jako nechat si jít, jestli tak kam chce a jenom se jako zavřít někam do svýho chlívku v uvozovkách a dělat si to, jak chceš ty, no. Já nevím. Já myslím, že to je trošku jako v Matrixu. Myslím tím ten film, že když si vemeš takovou tu pilulku, kdy se ti vlastně jako zjeví, jak ten systém funguje, ty informace se k tobě dostanou, tak víš, že zrychlujeme směrem ke zkáze. A pak si myslím, že to je otázka toho, jestli teda se rozhodneš v rámci svého mikroživota přispět k tomu, že se ta zkáza zastaví. A nebo jestli si otevřeš lahváče a užiješ si konec světa. Myslím si, že vlastně jsme na takovýhle křižovatce. My, co jsme nějak jako, jak to říct, aby to neznělo arrogantně, ale tak nějak, jak začneš chápat prostě běh toho světa, tak vidíš, že to jede do pytle. A pak je to prostě o každém z nás, o tom svědomí. A myslím si, že ze všeho se dá vinit dětství, že jo? Každý jsme měli nějaký, já jsem prostě takovej, jaký jsem a dolíhá to na mě, jsou chvíle, kdy mi je jako z toho těžko a zjistil jsem, že dělání všechny smutky zahání, že vlastně nejlepší lék na depresi je něco dělat. Takže i z toho důvodu já vlastně mluvím, píšu, analyzuju, spojuju lidi, věnuju energii slušné firmě, vydávám knihy, šířím knihy, i když bych nakrásně se mohl prostě uklidnit a prostě si dát pivko s kamarádama a vlastně nic neřešit. A možná by to bylo nejlepší. Já nevím, no. Ne, já si myslím, že víš, jako, že rozhodně podle mě nejhorší ten mod je vlastně nic nedělat a ještě si na to stěžovat. Že tam jako, OK, tak buď jsi jako nevědomý a máš to laváče a koukáš, tak dobrý, tak to jako dokážeme pochopit, a nebo jako děláš to, co ty, ale podle mě, jako, co mě vlastně poslední dobu rozčiluje nejvíc, je ty lidi, kteří vlastně jako ukazují ty problémy, ale reálně si vlastně na ně jenom jako stěžují v internetových diskuzích a nemá jako chuť nebo nic s nima nedělají. Takže si říkám, tak jako No ale víš co, myslím si, že ten problém často je, že my nechápeme příčiny těch problémů. Takže řešíme ty zástupný, že jo, teď jako je obrovský téma, očkovaný, neočkovaný, jo, vlastně dva tábory, předtím to byly, co to bylo, náhubky, že jo, jednu chvíli, prostě taky byly dva tábory, byly v období, kdy to byli migranti, že jo, jsou prostě jako témátka, kterým my se nějak věnujeme, nevím, jestli nám jsou předkládány, aby se odvedla pozornost a mohlo se dál těšit, to se nechci pouštět do těch spekulací, ale to si myslím, že je ten problém. A o tom by se měla vést debata, pokud bychom chtěli si za A vzít život zpátky a za B pokusit se tady o nějakou, pokud už bychom teda připustili, že jsme v pytli, tak pokusit se o nějakou záchranu našeho druhu. Tak si myslím, že to je asi ta nejdůležitější věc, kterou bychom měli udělat. Nakreslit si, co jsou ty příčiny a potom se shodnout na vizi, kam dál. A to se neshodneme, že jo. Neznáme příčiny a o vizi se vlastně ani nebavíme. Jo. No, je pravda, že jako bohužel, že ty problémy jsou prostě tak komplexní, že vlastně jako Právě. většina lidí jako nedokáže rozklíčovat ty příčiny, že jo? Ať se bavíme přesně o vakcinaci nebo globálním oteplování, jako málo kdo z nás je ten epidemiolog nebo ten jako klimatický vědec, který si dokáže udělat svůj nezávislý research, kouknout se jako dodat a udělat si ten vlastní názor. Takže Právě. A že vlastně, no, no vlastně jako skáčeš jako na takový ty jako pak zkazky, že sice na to každý názor má, ale ten názor je jako vytvořený o tom, jestli ti vadí, nevím, že Greta tady jedla bagetu z plastového sáčku nebo ne. Jo, a vlastně jako řešíš ten jako mikroproblém, který vlastně jako není to jádro problému, že Přesně, přesně, no. jo. Já nevím, já jsem ani moc vlastně neskoumal, jak je to v jiných zemích. Teď myslím třeba, když bys vzal i diskuze na sociálních sítích, ale pozoruju, že my jsme jedna z kultur, taky si nepamatuju, jestli se o tom bavili, kdy vlastně celý školní systém je o tom, abys věděl, že jo, prostě musíš vědět, nemůžeš myslet, musíš vědět.
A teď sociální sítě jsou vlastně geniální místo, kde vlastně každý může vědět, že každý si tam může napsat, co chce. Ten Facebook vlastně, že hovoří o takový tý, říkají tomu svoboda slova, takže tam opravdu de facto můžeš napsat opravdu cokoliv. A jestli nás něco neučili ve škole, v tradiční, ani dneska to škola neučí, je kritické myšlení, že aby jsme dokázali rozlišit informace od dezinformací a šli fakt jako k nějakým kořenům toho poznání a pochopili, co se děje. A našli si vlastně i nějaký ty lidi, kteří si za nás ostatní dali tu práci a vlastně v tom tématu ležej. Že? A v každém tom tématu, když si vemeš společnost napříč, tak jsou lidi, kteří vlastně jako vědějí. Myslím si, to je teďka pro mě nový, přečet jsem zajímavou knížku, jsem slyšet furt, to vypadlo sluchátko, jo. To je pro mě jako relativně nový, je, že bychom měli víc poslouchat původní obyvatelstvo, ať to jsou Indiáni v Severní Americe, Jižní Americe, původní obyvatelstvo v Africe, v Ázii, že tam je obrovský penzum moudra, od kterého my jsme vlastně odřízlí tady tou hegemonií bílého člověka, že od těch 500 let naspátek. Takže si myslím, že vlastně ty informace jsou jenom vlastně přes algoritmy sociálních sítí a přes to, jak my dneska žijeme a ta honička za tím výkonem a kupování si těch věcí a snaha to dotáhnout někam, anebo pak jako pohodička zase, tak vlastně se k těm informacím nedostáváme. A pak jsme zabalení v těch dezinformacích a handrkujeme se jeden s druhým, jestli je očkování proti covidu fajn nebo ne. Přitom je to naprosto, naprosto nepodstatný téma v tom všem, co se děje. Naprosto. A jakákoliv debata o tom, jestli očkování, jsem chtěl říct kočkování je na hovno nebo ne, je prostě ztracená. Měli bychom se věnovat úplně jiným tématům. Co je podle tebe jako to téma, který bychom se měli věnovat? Fungování ekonomického systému, jeho historie, to, co je to kapitalismus, jak kapitalismus funguje, to, co je to dobrý život, jak funguje člověk a lidský společenství, jak fungují korporace, jak vzniká hodnota, jak fungují peníze, ale v zásadě obecně především ekonomický a společenský systém. To je něco, co pokud bychom pochopili, tak já si myslím, že bychom museli vyrazit do ulic a chtít měnu. Protože bychom zjistili, no. Já zase mám jako trošku pocit a samozřejmě to je možná jako to, že se bavím s různýma jako mladýma podnikatelema, mladýma founderama, že jako vlastně, že i ten systém jako se mění, otázka je, jestli dost rychle, ale jako vídám u spousty těch jako nových firm a teď se to vlastně jako já tam vidím, víš, jako i v Čechách vlastně jako ty starý v úzovkách podnikatele, který teda zbohadli v těch 90. letech a který jako stále mají tu největší moc, ale pomalu jako tam probublávají ty jako nový firmy, ty průšové, ty prostě jako mladý, zajímavý lidi a mám pocit, že ty nový firmy jsou stavený trošku víc s tím dopadem už jako zásadně v tom jako business modelu. Víš, že už jako to není ten starý jako model, smysl firmy je vydělat co nejvíc peněz a extrahovat co nejvíc hodnoty, ale že to už jako probublává trošku, že ty firmy jsou tím tlačený, ty lidi to chtějí, ty lidi chtějí pracovat ve firmách, který mají nějaký smysl a tak dále. No, jestli to jako dost rychlý, nebo ne, vlastně nevím, ale minimálně přijde, že ta změna probíhá. Já ji moc nevidím, člověče. Ve svým mikrosvětě slušní firmy, kde se snažíme vyhledávat a propojovat tenhle druh firem. Já vidím ten základní rozdíl mezi tím starým světem, právě jak ty jsi to použil, extrakce hodnoty, že ta firma existuje proto, aby vytěžila hodnotu všude, kde působí, versus nějaká reciprocita, kde vlastně ta firma existuje proto, aby propojila lidi, pomohla jim bohatnout a pomohla jim žít. A tenhle ten nový druh firem já nevidím. Ty jsi povídal lidi z Rohlíku, myslím, ze Slevomatu, že jo. To je pro mě taky hezký příklad firmy, kterou vlastně většinový Čech obdivuje a nejenom Čech, prostě většinový obyvatel dnešního globálního světa, ale když se podíváš dovnitř do střev, tak zjistíš, že to je prostě furt ta stará 500 let korporace, která existuje proto, aby vytěžila tu hodnotu. A já se motám kolem třeba bezobalového hnutí, což je teďka pro mě taky taková nová věc. Vlastně všechny tyhle ty
krámky, které tady po roce 2015 začaly vznikat jak houby po dešti, jsou jich tady, nevím, v každém malém městě, tak teďka v obrovský brečej, jo, a jsou, dost jich je před zavřením, hromada jich už zavřela, a ve velkých městech ten důvod je především ten, že my jsme se v covidu naučili si vlastně jídlo namačkat do rohlíku a ty lidi už vlastně nechodí do těch malých krámků, protože to je vlastně zdlouhavý, protivný, něco tam budou převažovat. Ten rohlík to dělá tak jako hezky, má takový hezký marketing, my si myslíme, že to je bio, myslíme si, že podporuje malý farmáře, mají tam ty vratní lahvičky, je to vlastně skvělý, ale nevidíme dovnitř, nechápeme ten model, nechápeme, že prostě pokud budou tady rohlíci, nebo o co více daří rohlíkům a alzám, o to míň tady bude těch malých krámků a že to vlastně ve finále bude jako na českým poli nebo v českým lese, kde máme vlastně dneska řepku a smrek. A víš, jaký je to průser, když je monokultura, když je vlastně jeden obrovský nebo pár obrovských. Tak tohle je třeba, myslím si, jako velká slepá skvrna, do které bychom se měli jako globální společnost podívat, protože ta diskuze se o tom ani globálně nevede. To nemluvím už vůbec u nás. A to je přesně to téma, o kterým já vlastně mám, nějak mě to tam jako tahá, ale není vůbec moje, nechci se o tom bavit. Přál bych si, kdyby to někdo vyřešil za mě, aby bylo jasný, že polikultura je prostě lepší. Jako na tom poli už to je jasný. Už se ví, minimálně ve vědeckých kruzích, v ekozemědělských už se ví, že když máš prostě ty mrňavý políčka a různý ty rostlinky, které vlastně jedna doplňuje druhou, tak je to prostě lepší, než když tam máš lány o zimní pšenice, který pěstuješ do bioplinky. Ale v biznisu ještě nevíme. Furt věříme v to, že bychom měli vybudovat velkou firmu a to pak prodat. A čím víc v obratu, čím víc těch peněz, poměřuje se to, máme ty žebříčky různý, tak tím je to lepší. Blbost lepší. Čím víc budeme mít různých forem, tak tím se budeme mít líp. My lidi, teď mluvím o kvalitě života, teď mluvím o dobrým životě. Nebude to tak dobrý pro 1% nejbohatších, nebude to tak dobrý pro elity, protože nebudou mít takovou možnost těžit, ale bude to dobrý pro obyčejného člověka, kterých je tady kolik? 7,5 miliard teďka. Víš, mě třeba ta jako debata vlastně o globálním oteplování, třeba, když se vezmeme jako velmi důležitou jako další téma, a teď vlastně zase samozřejmě s tím, co se stalo jako s Bohemia Energy a tak dále, tak já mám pocit, že to zase jako v Čechách jako zase ohnulo do toho jako zelený hezký, ale přece já nebudu platit 3 000 měsíčně navíc za elektřinu. Což já jako a může mi to připadat jako směšný, ale zase se svojí sebereflexí jako chápu, že jsou lidi, pro který jako 3 000 měsíčně za elektřinu je nějakým způsobem existenčně náročný a prostě ty debaty jsou hrozně těžký. A já vlastně tím, že se docela věnuji jako na energetice, tak jsem vlastně přišel na to, že i se všema těma jako víceméně s tou starou gardou, měl jsem rozhovor s Alexandrem Modrou a tak dále, který jako prostě bojuje proti Green Dealu a já s ním jako v 80% věcí souhlasím a myslím, že to je fundamentální jako rozdíl, kde ta stará garda a možná jako mladší spolu nesouhlasí je, že ten teda ICCP report prostě řekl, když tím něco neuděláme rychle, tak tu planetu nevratně zničíme. Zatímco jako oni tomu nemoc nevěřejí a říkají, hele jasně, budeme s tím něco dělat, ale ať to moc nebolí. Vlastně na všem jako všichni chceme dělat to samý, akorát jediný, v čem se podle mě lišíme, je jako vnímání té urgentnosti. A jestli opravdu, teda, protože je to hrozně těžký předvídat, že co se stane za 30 let s mega propojenýma planetárníma systémama, jako jestli teda věříme těm věcům, že to opravdu jako nepůjde zvrátit. Mm-hmm. No. A vlastně tady tam jednom argumentu, jako vlastně se to všechno láme, že jo? Protože najednou to je, jako šlápneme do toho teda a bude nás to trošku bolet, budeme teda v úzovkách možná jako ty mučedníci, protože jako přijmeme i to, že možná lidem v Číně to ještě jako chvíli bude jedno a tak dále. A nebo teda, když na to kašlou ty lidi v Číně, tak mi na to jaký budeme kašlat. No hele, já si myslím, a zase už si nepamatuju, jestli jsme tohle probírali v létě nebo ne, v zásadě jde o dvě konfliktní vize budoucnosti. Myslím si, že v tom se míjíme. Tady s lidma Alexandr Vondra si říkal. Jedna vize je technooptimistická, takzvaně, myslím, že nejčastěji se používá ten termín, kdy se dál věří v to, že ekonomika může růst a měla by růst, protože my věříme, že bohatnutím bohatých zbohatnou i chudí.
věříme, že prostě pokud dojdou nějaký zdroje, tak si je najdeme někde jinde, možná začneme těžit ve vesmíru, na Měsíci, pak na Marsu. Věříme, že třeba ten nejčastější parametr CO2, že jo, nebo metan, tak to příliš řešit nemusíme, protože když mákneme na těch technologiích, tak nějakou formou geoengineeringu to CO2 nakonec staháme, takže můžeme dál hrubat, dál prostě si užívat. Není potřeba přemýšlet o jiných formách, jen prostě to trošku jako ozeleníme, ale víceméně je to jako business as usual. Ale věří se především v ty technologie, věří se v trh, věří se v to, že taktovku budou dál držet miliardáři a korporace. To je jedna vize. A ta druhá, v kterou viditelně věřím já, je vize nerůstová, řekneme lokalizační, kdy tím základem je to, že od ekonomické globalizace, taky nevím, jestli se o tom minule bavili, přejdeme k lokalizaci, že znovu začneme žít tam, kde bydlíme, tak, aby jsme měli ideálně v dochozí vzdálenosti základní lidské potřeby. To znamená, že můžeš doma pracovat, koupíš si tam všechny věci děcka, můžeš vzdělat, vlastně nemusíš furt sedět někde v autě nebo v nějaký, do budoucna v nějaký raketě a někde prostě jezdit. A tohle je něco, o čem bychom měli začít diskutovat. Tohle je obrovský téma, který by mělo ležet někde na stole a kolem kterého bychom se měli, asi ne my dva, ale politici a ředitelé planety prostě potkat. A pak je tam vlastně za každou tou vizí jsou nějaký vlastně nějaká mytologie, na který to staví, že ten technooptimismus, ta první, tyhle ty bojovníci proti těm, já už ani nechci používat bojovníci, ale jak říkal Číňani, víš, mě napadlo. Tak vlastně jakoby důležitý mýtus, na kterým vlastně staví dnešní ekonomický systém i vlastně tyhle ty vize budoucnosti, tak je oddělenost. To jsou Číňani a my jsme Češi, my jsme Evropa, to jsou Číňani, hele, oni si to zařídí takhle, my si to zaříjeme takhle. Příroda je pro nás bezedná lednička, bezedný odpadkový koš, jsou tam ty zdroje, které se vlastně těžejí. V té lokalizační nerůstové vizi vlastně to staví dost do velké míry na tom, na čem stavěly původní národy. Tam vlastně chápeš, že země je vlastně matka a že jsme jako jedno. A že to je vlastně jako jedna koule, kterou tady obýváme. A když prostě se bude pálit uhlí, tyho, já nevím, v Indii, v Číně, tak že důležitý jsou indikátory těch plynů. Je vlastně jedno, odkud přijdou, jak se to tam jmenuje, protože ty čárky a nápisy stejně vymysleli lidi, že jo. Chápeš mě? Jo, já tě naprosto takže rozumím, jenom vlastně, jakože myslím si, že tady k tomu jako jsem víc jako nějaký světoobčan nebo obyvatel země, než takový ten jako nacionalistický Čech, a nebo jako cokoliv a vlastně jako ta soutěživost. Víš, jako trošku nevím, jestli to není součást minimálně v tuhle chvíli nějaký jako lidský nátory nebo něco takového. Nějaká část lidský nátory tam je. Teďka sledoval si v Glasgow ten COP26, to byla taky jako fraška vlastně. No. Co se týče vlastně kolapsu ekosystému, už to není už jenom klimatická změna, ale vlastně planeta kolabuje, tak vlastně, když sleduješ ty hlavní indikátory, jako když to sleduješ u sebe, si měříš teplotu, že jo, a vlastně uděláš si rozbor krve, tak stejně tak vlastně si můžeš podívat na planetu, tak vidíš, že to je jako pravděpodobně ztracený, jo, že prostě 55 ve stínu, Jižní Evropa, Sahara, jo, obrovský záplavy, jakože rok 2021 byla taková jako mikroexkurze do toho, jaká ta nová budoucnost bude, jo, že si myslím, že je třeba se vážně taky začít bavit o té adaptaci na ten nový svět, že ten nový svět pro naše děti bude pravděpodobně vypadat dost jinak a v souvislosti s tím ty sociální konflikty budou vlastně úplně jiný než v té velmi mírové době, v které my dva jsme žili, že jo, do téhle doby. Taky taková malá předehra byla to, co se teď děje nebo dělo na bělorusko-polské hranici, že jo, to vlastně jako mikro předehra. No a tak, no. Takže to je právě taky otázka, jak moc si tohleto připustit k tělu a jak moc vlastně se snažit o nějakou tu změnu, protože že jo, skončilo to popíračství, už je vlastně jako jasný, že se něco mění, ale,
ale začal ten bullshitismus, ten greenwashing, takový tyhle ty vlastně techno-optimistický bláboli, že vlastně ty technologie všechno vyřeší, přitom vlastně není žádná odzkoušená technologie. A pokud je do nějaký míry mikrovyzkoušená, tak vlastně vůbec nemůžeme nikdy do té chvíle, než tu technologii použijeme, poznat dopady, že jo, na nás ostatní. Jo, když budeme lejt něco do oceánů nebo vypouštět něco do atmosféry, vůbec nevíme, co to s náma udělá, že jo, co to udělá s kyslíkem, co to udělá s atmosférou, co to udělá s lidským druhem a s jinýma druhama. Takže techno-optimistická vize je prostě vize dystopická. Jo, je prostě, to není vize, která by mohla dopadnout dobře. Ale já vlastně jako možná připouštím, že přesně možná my dva jsme žili ve velmi mírové době a kdy se vlastně jako mám pocit ten svět lepšil a lepšil s postupem historie, jako pokud se koukneš na ty ukazatele přesně, nevím, kojenecká úmrtnost a tak dále, že jo, tak jako ten pokrok té vědy ten svět dělal lepší a lepší. Možná z poslední navrhne, hele, ty vlastně říkáš, pojďme žít, jako jsme žili dřív, ale teda jako ty lidi se teda dřív měli trochu hůř podle tady těch ukazatelů. Jo, jako my samozřejmě nemůžeme vědět, jak se ty lidi budou žít v budoucnu, pokud budeme žít dál tímhle způsobem. Ale víš, jako není, protože já mám pocit, že spoustu lidí řekne, hele, vlastně takhle žili, nevím, moje babičky a já se teď mám líp než moje babička. Ale samozřejmě záleží, jakou optikou to srovnáváš. S tebou naprosto souhlasím. Přesně. Měli bychom si říct, co to je žili hůř. Napadá mě k tomu pár věcí. Narazil jsem na pár pramenů, který hovří o kvalitě života na americkém kontinentě v době příchodu Evropanů, tak jak to zdokumentovali prostě ty první Španělé, který tam dorazili. Stejně tak v Ázii, v Africe, různý africký civilizace, který byly na svou dobu velmi, velmi vyspělý. Evropský člověk, který vlastně s něma navazoval kontakty a chtěl obchodovat, tak oni vlastně nic nepotřebovali. Jo? Já se jako dočítám třeba. Pak když mluvíš o tom, jak jsme se vlastně jako měli dobře teďka vlastně v tom novověku, v té době, kterou já jsem trošku zažil, tak ano, dá se říct, teď když pominu vlastně to komunisticko-kapitalistické rozdělení světa do roku 89, do roku 90, tak si myslím, že to platilo zhruba někdy do 70. let, když vidíš ve Spojených státech v západní Evropě, jak se začal oddělovat zisk firem od reálných mest a jak vlastně ten život začal být obtížnější a obtížnější, až se dostal vlastně do toho dnešního zmaru, do situace, kterou vidíš velmi, velmi dobře ve Spojených státech asi nejvíc, co tam je vlastně chudých lidí, který fungují v té prekarizované práci, kdy mají prostě tři pozice, že jo, učitel ze základní školy jde večer smažit hamburgery do McDonald's, o víkendu maká ve Walmartu a stejně vlastně nepoplatí svý účty. Si teď koukáme s holkama na služku, na Netflixu, neviděl jsi? Viděla to přítelkyně, to je, velmi dobře mi to vyprávěla, znělo to dost depresivně, takže si, to, že si to nedám, no. že chci spíš pozitivní emoce. No, to si nedávej, ale je to přesně vlastně jako o tom, co se začalo dít od těch 70. let dál. A pak když jdeš těch 500 let naspátek, tak zase velmi dobře jsou zdokumentovaný ve středověku jedno, dvě v období, kdy lidem se žilo opravdu dobře ve smyslu toho, že na obživu oni potřebovali nějaký 3-6 hodin denně, 3 až 4 dny v týdnu a měli údajně až 150 svátků ročně. To znamená, každý 2,5 týden měli nějakou zpravidla něco kolem jídla, něco kolem sklizně, kolem zemědělství, že bylo tenkrát hodně zemědělský, hodně o půdě, ale že jo, samozřejmě byl to středověk, takže že jo, kojenecká úmrtnost, úmrtnost žen při porodu, dýka v zádech, různý prostě zákeřní nemoci, to všechno tam bylo, ale když se podíváš vlastně na tu vlastně jako na ty parametry života, který ten život dělají vlastně radostným, klidným, jistým, bez strachu, tak já bych byl opatrný s takovým tím, jako hele, dřív to stálo za hovno všechno a dneska je to super. To si myslím, že
že je jako velmi zkratkovitý a že je tam jako, jako spousta zajímavých historie, u který by taky stálo za to, kdyby nám někdo přednes. Kdyby lidi, kteří tyhle ty období zkoumají, vylezli a vlastně byli, víš co, na TV Nova, ČT, vlastně v hlavním zpravodajském programu by vlastně jsme se mohli dozvídat tyhle ty informace. Ne furt dokola ty keci o těch covidech a uprchlících a já nevím, prostě když si pustíš český zprávy, tak se chceš rozbrečet a utíct. Jo, jak je to pořád dokola, nebo D1, zácpy tamhle a prostě tady ten zpronevěřil tyhle peníze a tady se narodilo koťátko a prostě jako smutný, no. Pravdě, že jsem to už dlouho neviděl, ale já vždycky, když jsem u rodičů, tak si tam oni tam jedou ty zprávy, tak to prostě a teď do toho ta reklama, že jo, prostě léky a kosmetika. Jo, na ty reklamy vždycky vlastně podle, vždycky, když se takhle někdy dostanu, tak na to vlastně koukám a musím říct, že tak 5 minut mě to jako vlastně baví a říkám, ty tohle jako jako úžasle sleduješ a říkáš si, to není možný, to prostě není možný, alkohol, že jo, strašně moc reklamy na pivo a No, jakože pokud jsi všichni přátelé, tak jedině s pivem. Přesně, bez piva nemáš přátelé. Tak jo, jenom chci říct k té historii prostě velký otazník pro mě. Zajímavý pohled určitě. A pak ještě jsou lidi, pro mě třeba Jason Hickel, který mě odkrývá vlastně nový pohled na chudobu, jo? Jak my vlastně žijeme v takovém tom, že chudobu řešíme matnutím bohatých zemí, vlastně chudnou lidi i v chudých zemích a blbost, že to tak prostě vůbec není. Realita je prostě úplně jiná. Jo, ale to jsou zase... A je to něco, co mám pocit, že i jako malí národy vnitrozemský bez koloniální minulosti typu Češi, tak nás to ani nezajímá. My vlastně pro nás je to takový jako v kině něco a vlastně se tomu ani nechcem věnovat, nechápem, proč bychom se o to měli zajímat. Akorát, že všechno souvisí se vším a když bude blbě tam, tak bude blbě i tady, protože ty lidi se dají do pohybu. Že? A to jako vidět už je. Že myslíš, že pokud Elon Musk vymítí světový hladomor, tak to nic se změní? To by řekni, jak tenhle ten člověk může vymítit světový hladomor? Co tohle je za blábol? To já se vždycky zasmíju, když vidím tyhle titulky. Jo, teď byla nějaká sázka, že jo? Já jsem to někde viděl, no, ale tohle vlastně takový to spolíhání se na miliardáře, to je taková sranda. To je prostě takovej mýtus. No prostě. Prostě legrace. Super. Ale ještě vyzvu pár lidí u nás je připojených, takže klidně pište nějaké dotazy na Tomáše, ať to není jenom pro mě, protože bylo to mířené hlavně na vás, abyste měli možnost přispět do diskuze nebo se na cokoliv zeptat. Pokud žádné dotazy nebudou, tak my si tady dáme s Tomášem možná nějaký poslední jako mikrotéma, něco pozitivního najdem. A pozitivní bude... můžeme, pojďme, ať je to hezký. Já nevím, co pozitivního teďko ne. Já mám jednu velmi pozitivní věc, to ti chci říct. A zase si nepamatuju, když tak mě připomeň, jestli jsme o tom mluvili, protože nevím, kdy to na mě přišlo. Jo. Ale zjistil jsem, pro mě jedna z nejtěžších otázek je, jak se máš. Když se mě lidi ptali, jak se máš, tak já vždycky, ježišmarja, vždycky to mám, jako, že to myslej vážně, tak přemýšlím a složitě odpovídám. A oni jsou pryč mezi tím. Ne, ale je hodně lidí, který to fakt zajímá, který to není jenom jako ahoj. A teď já jsem vlastně zjistil, že já se mám podle toho, kam se podívám. Že když se podívám do mainstreamu, tak je mě jako fakt blbě. Když se podívám do mý veliký rodiny, tak tam je taky hodně blbě, protože tam se dělou takový škaredý věci. Když se podívám do mý malý rodiny, tak mě mý dcery a moje manželka, tady Fenka Haluška, tak tam je taky jako velmi dobře, tam je to strašně fajn. Ale obrovský zdroj radosti pro mě je, když se podívám na okraj společnosti vlastně, kde vlastně už leta existují různé alternativy. Různé alternativní školy, KPZky, sousedské komunity, teďka jsi zmiňoval tu energii, ta komunitní výroba energie, různý místní podniky, různý jiný podniky, než jsou ty korporace veliký. A to ti je pro mě taková vlastně už jenom to, co jich vlastně existuje, jak moc vzniká, jak rychle vzniká, jak se to tam dává do pohybu na tom okraji. A zjistil jsem, jak mi je vlastně z vývoje světa dost těžko, že je to vlastně taková moje terapie, se dívat na ten okraj a studovat tyhle ty různý podniky, aktivity a projekty. A domluvil jsem se teďka s pravým domácím časopisem, že budu psát o tom seriál, že budu vyhledávat tyhle různý teď
jedu za nějakýma dvouma kohousingovýma skupinama třeba, lidi, kteří prostě se rozhodli, že nebudou bydlet sami zavřený v bytě, ale že spojí síly s ostatníma. A budu s těma lidma se pokoušet točit nějaký amatérský videa, ne tvůj level, ale něco jako na iPhone a že o nich budu psát. A to je to vlastně jako nádhera. Když si zaměříš svoji pozornost jenom na tohle, tak vlastně myslím si, že to nikdy nebylo tak radostný, protože je toho jako opravdu hodně. To by byla moje optimistická tečka. Mě ještě jako vlastně k tomu napadá jako na druhou stranu, že jako ta technologie a takhle nám vlastně umožňuje jako tohle dělat. Jo? Jako nevím, jestli bychom to před 30 lety, jako v těch 70. letech, jako se mohli tímhle živit, jako otvíráním těchto témat, být na těch okrajích a tak dále, ale jakože minimálně jako pozitivní efekt téhle doby těch technologií a tak dále je, že vlastně jako můžeš si vyrobit ten svůj důlek, můžeš být na tom okraji a najít podobní lidi, kteří jsou na tom tým okraji, i přesto, že nebydlí v té vesnici nebo v tom okolí. A děkuju, že to říkáš. Já tam slyším jednu věc, kterou jsem nezmínil, a to je to, že já neříkám, že technologie jsou blbě. Naopak, myslím si, že bez technologií to nedáme, že je potřeba se věnovat dalšímu vývoji. Já mluvím o tom slepým spolíhání se na technologie, na miliardáře a na korporace. To je dystopická slepá ulice. To se snažím říct. Ale myslím si, že bez technologií ani ta klimatická změna už nepůjde. Tak, jako, taky doufám, že prostě věci vyvinou něco, co prostě nám třeba s tím CO2 nebo metanem prostě pomůže. Ale jako dneska nic není. Víš ještě, ale jako někde v skrytu duše, když vidím vlastně ty čísla a to, v jakým jako opravdu pytli to je, tak je to jako moje veliká naděje někde jako schovaná, ale neupínám se k ní a snažím se vlastně, že jo, věnovat spíš té lokalizaci a nerůstu, protože to si myslím, že je ta cesta. Jo, super, to bylo, myslím, že dobrý zmínit nakonec, že možná i já jsem to tak trošičku jako vycítil a byl dobrý to jako víc na pravou míru toho. Děkuju, no já umím mluvit dost černobíle, takže děkuju, že jsme to mohli trochu jako dobarvit. Super, Tomáši, děkuju moc, já si myslím, že těch věcí, které jsme spolu vytvořili, už pár bylo, pro mě to je vždycky hrozně zajímavý povídání, vždycky mě to... I když jako ne se všema věcma třeba 100% souhlasím, tak mě to vždycky tak jako pomáhá kalibrovat si ten můj jako kompas a jako tu moji představu o té realitě a o tom světu, což je vlastně něco, co já se snažím jako dělat. Že jo? A občas si myslím, že k tomu patří jako ukazování i všech možných okrajů, aby se člověk vlastně jako skalibroval, jako kde přesně to cítí on a spíš jako než slepě následoval ty názory, které slyší, tak si tvořil ten svůj. No a to ty si myslím, to si já vážím u tebe, protože to si myslím, že ty děláš přesně. Ty vlastně mluvíš s lidma z různých oblastí života, což je taky strašně důležitý, aby jsme ty v tom dnesním rozdělným světě vlastně to propojovali. A v tom já jsem ti za tohle hrozně vděčný, že ty přinášíš ty různý, zprostředkováváš ty různý úhle, různý názory. Za to ti děkuju. Super. Já ti taky moc děkuju za tvůj čas. Díky všem, kteří nás viděli. Dneska to ještě bude free a můžete se kdykoliv kouknout na záznam. Já pak zpětně ty záznamy dávám na Patreon pro ty nejvíc hardcore fanoušky proti proudu, takže ty tam ještě pak mají k tomu přístup. A Tomáši, díky moc za to. Tane, děkuju. Tak se mě hezky. Ahoj. Ciao.